Tam z dalšího výkladu, milí váhy, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. To, že o svých financích nechcete mluvit s nikým jiným, to je fajn. OK, proč ne? Ale vy jste hodně šetřiví a teď on jakoby nemusíte se zapobývat o svoje finance. A nemusíte se bát ani trošku si něco dopřát pro sebe. Vy víte, že peníze pro vás nejsou, jako třeba pro nějaký lidi, dokážou být třeba těšítko. Pro vás tohleto ale není. Vy máte zdravý pohled na peníze, akorát strašně váháte, co si za ty peníze pro sebe pořídit, a někteří z vás mají takovou tendenci se hodně jakoby odbít. Něco si rychle koupit prostě, a to je pro vás takové to učení užít si i pro sebe nějaký ty peníze. Umět si v tom trošku jakoby je dobrý čas na investice a vůbec se investicí větších obnosů peněz, že byste měli třeba ty, co se rozhodnete vydat, tak se toho vůbec jakoby bát nemusíte. Spíš naopak, když do sebe něco investujete a záleží, co je pro vás větší částka. Pro někoho jsou to 200, pro někoho jsou to, já nevím, 500, 1000 korun. Každý má tu hodnotu těch větších obnosů, co chce investovat do sebe, trošku jinak. Ale toho se vůbec právě bát nemusíte. Právě je na to ideální čas. Protože ty peníze budou. Nemusíte se toho právě bát, že byste měli najednou horší období finanční a musíte žít z toho, třeba, co jste si třeba dali bokem nebo jste snili o něčem, co si koupíte možná za několik let. Nemusíte se právě toho bát. Můžete si dopřát i trošku za větší částku, třeba za 200. Jak říkám, co je pro vás, každý má vidinu peněz, ty částky, berte prosím vás u mě orientačně, jsou to jenom příklady. A na jednu stranu tenhle ten člověk jakoby jde svým životem a vyvíjí se jakoby jde svojí cestou jakoby už jakoby bez vás. Už vám nezasahuje tolik do vašeho života. A vám se oddychlo. Na jednu stranu, to je takový zvláštní paradox. Vám se oddychlo, ale najednou co sami se sebou. Protože tenhle ten člověk vás strašně totiž zaměstnává. Zaměstnává vás myšlenkově, emocionálně, já mám energii, najednou tohle to všechno není a najednou je co? Najednou máte pocit, že je super, že jste sami, ale najednou máte takovou, neříkám, že všichni, ale jeden z vás má najednou takovou tu myšlenku, ono je to sice dobře, ale takhle za mnou už nikdo chodit nebude. Nevím, jestli to, co jsem si psal, bylo správný si psát. Ne, takhle vůbec nepřemýšlejte, milí váhy, hlavně ta jedna z vás. To, že máte, využijte čas sami pro sebe a využijte to na tohle. Na to, co byste si rádi pořídili a můžete. Samozřejmě záleží to jenom čistě na vás, mě jenom říkají karty,
Jak to budete mít ten příští týden? Taky komunikace, jo. Vůbec nebudete mít takovou jakoby potřebu jakoby s lidma komunikovat a dávat do toho nějaké jakoby vřelejší emoce. To je taky strašně zvláštní. Najednou tohleto jakoby tam nemáte takovou potřebu. Ale nebojte se lidí kolem sebe. Oni vás neukousnou, jenom tady ten člověk, že je takovejhle. Každý jsme nějaký. Pro vás tohle bylo jenom učení. A to učení vy se ale nemáte bát. Ale k tomu musíte dospět. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.